Já bych vás tedy chtěl ještě dnes jednou přivítat na tiskové konferenci po jednání poslaneckého klubu Pirátů a před jednáním poslanecké sněmovny. My jsme kromě sněmovních tisků samozřejmě řešili velmi intenzivně situaci, o které víme od čtvrtka minulého týdne, a to je moment, kdy ztroskotalo jednání sociální demokracie a hnutí ANO Andreje Babiše. My jsme samozřejmě vyhodnotili, jaké jsou z toho závěry, a čekáme i na výsledky schůzky, která má proběhnout dnes mezi hlavou státu, prezidentem Zemanem a premiérem v demisi Babišem, kde se patrně dozvíme, jestli na to nějakým způsobem reaguje pan prezident. Já jsem zároveň oslovil kancelář, tuto nabídku diskutovat i ty věci s prezidentem jsme měli i při naší poslední vlastně návštěvě v Lánech, takže určitě bychom se chtěli pobavit s prezidentem Zemanem, jestli vyslyší teda naši žádost o schůzku nad tím, jak nahlíží na současnou situaci, zda ta míra benevolence, kterou v podstatě předvedl před prezidentskou volbou, i pokračuje, nebo nějakým způsobem bude reagovat na tu situaci, kdy Andrej Babiš de facto selhal a z 5týdenního jednání se sociální demokracií dosti razantně vycouval. Samozřejmě, a my jsme přesvědčeni, že nebyly vyčerpány všechny možnosti, které hnutí ANO v rámci jednání mělo, když jsme sledovali podmínky jednotlivých stran po volbách, jak byly deklarovány i v rámci těchto jednání, tak je pro ně kritická osoba stíhaného premiéra Andreje Babiše. A zaznamenali jsme i minulém týdnu vyjádření, že by skutečně Andrej Babiš nemusel pět na tom, že bude premiérem vlády, která se sestavuje v rámci tohoto pokusu. V tu chvíli by se pravděpodobně situace odblokovala pro strany bývalé koalice, sociální demokracii, KDU, ČSL. Pozitivně se k tomuto kroku vyjádřilo i ODS. Každopádně za Piráty my držíme kurz, my jsme v naší předvolební strategii dali podmínky, za kterých jsme ochotní jednat jak o účasti na vládě, tak i o případné podpoře vlády. Tyto podmínky by nebyly naplněny pouze tím, že by Andrej Babiš nebyl premiérem. My zároveň nepodpoříme takovou vládu, která by se opírala o hlasy KSČM a SPD, zrovna tak tu vládu, kde by ANO měla většinu, to znamená, že by pomocí své koalice zde ve sněmovně z SPD a z KSČM, ale i na vládě svého koaličního partnera prostě kdykoliv přehlasovala. Jedna z dalších možností by mohla být, a zaznívá to z médií, ale já s ní nesouhlasím i na klubu, to bylo vlastně nesouhlasné stanovisko, je jakási vláda Rusnok 2, ta už a priori předpokládá, že by tam hrál významnou roli prezident Zeman, v podstatě by to mohli být lidé, kteří jsou blízcí hradu, nebo které už v té Rusnokově vládě jednou figurovali. Pokud bychom se bavili o nějaké vládě odborníků, my bychom předpokládali, že by návrhy na ty jednotlivé posty, pokud se dostaneme do tohoto momentu, měly vzejít z poslanecké sněmovny konsenzuálně debatou těch stran, které dokáží potom dodat i případných 101 hlasů pro podporu takovéto vlády. Jak by na takovýto návrh zareagoval prezident, o tom bychom se s ním chtěli bavit na té případné schůzce. Otázkou je, jak ty strany, které si jdou dost po krku a jsou rozhádané, by hledali konsenzus nad jednotlivými osobami této odbornické vlády. Každopádně my jsme k takovému jednání jako konstruktivní opozice připraveni a určitě vyzveme i ostatní demokratické strany ve sněmovně, zase chtějí takového jednání účastnit, pokud by skutečně Andrej Babiš v rámci toho svého kličkování nedokázal najít žádného jiného partnera než tu svoji sněmovní koalici hlasovací, kde je KSČM a SPD, protože taková vláda je pro Piráty nepřijatelná. Děkuji. Předám slovo paní poslankyni Kozlové. Dobrý den. Já bych vás chtěla seznámit se stanoviskem Pirátů k otevření školského zákona. Týká se zásadně dvou věcí. První z nich je povinná předškolní docházka, kterou tato novela chce zrušit. Piráti s tím v zásadě souhlasí, protože cílení na děti z vyloučených skupin a podobně touto úpravou původní zákona se nepodařilo prokázat a v podstatě se jedná o úpravu, která, když to řeknu eufemisticky, tak obtěžuje ostatní děti a jejich rodiče. Druhým bodem je povinnost umístění nebo
povinnost pro obce spádově umístit všechny dvouleté děti už v roce 2020 do předškolního zařízení a konkrétně do školek. Tohle nám připadá přinejmenším nereálné, protože jednak financování by bylo velmi náročné, stálo by to minimálně 20 miliard a za druhé toto opatření by bylo kontraproduktivní pro školky na malých obcích, kde v podstatě školky se snaží přežívat. Děkuju. Prosím paní poslankyni Balcarovou. Dobrý den. Já bych chtěla informovat o tom, že dnešní den v Poslanecké sněmovně se bude projednávat novela zákona o ochraně ovzduší ve druhém čtení, kde Piráti podali dva pozměňovací návrhy. Jeden z nich se týká lokálních topenišť a ten druhý velkých uhelných elektráren. Tam byl velký odpor vůči tomuto pozměňovacímu návrhu a to z důvodu, že bude mít dopady na provoz a ekonomiku asi 3 nebo 4 velkých uhelných elektráren a v tuto chvíli není zřejmé, jak nové limity, které vyšly z Evropské unie, budou přímo realizované. My jsme reagovali tím, že jsme podali pozměňovací návrh nový, který je konstruktivní a reaguje kompromisním řešením. V tomto pozměňovacím návrhu navrhujeme, aby limity znečištění, ty výjimky mohly být uděleny, ale aby byly uděleny pouze na 4 roky maximálně. To znamená, že by mohly být velkým uhelným elektrárnám umožněno odložení splnění těch limitů do roku 2025. A doufáme, že v tomto případě už nebude takový odpor ze strany průmyslové lobby, že tento pozměňovací návrh bude mít podporu Ministerstva životního prostředí i kolegů poslanců. Děkuji. A o doplnění poprosím ještě pana předsedu. Já bych ještě doplnil věc, která už se netýká současného sestavování vlády, týká se Poslanecké sněmovny. V tomto jednání se má řešit opět a znovu ta kauza obsazení vedoucí pozice Komise pro kontrolu generální inspekce. Pokud to padne už na stůl v této nejbližší době, my samozřejmě trváme na té nominaci Mikuláše Ferenčíka, který je zde dnes i přítomen. Vyjednáváme pro něj podporu. Nyní jsme se dozvěděli, že by pravděpodobně stavělo svého kandidáta opět ano, s tím my nemůžeme souhlasit. I na začátku a je pravidlem Poslanecké sněmovně, že tyto komise, které se jim říká silové komise, tak je má ve své gesci, respektive jejich předsedu staví nebo nominuje opozice a je jí v tomto směru vyhověno v rámci hlasování. Samozřejmě ta situace ohledně Komise pro kontrolu GIBS je kritická i v tom, že sledujeme ve všech médiích i reálné problémy ohledně vedení GIBS a v tuto chvíli neexistuje žádná kontrola Poslanecké sněmovny, řekněme ta politická, možná de facto i ta civilní nad tím, co se v tuto chvíli v rámci generální inspekce děje. My jsme na toto upozorňovali už na plénu a s Piráty chceme předložit jakousi novelu jednacího řádu, která by měla velmi jednoduchým opatřením umožnit svolání této komise, protože ta své členy má i v případě, kdy není zvolen její předseda, který potom tuto komisi svolává. To, kdo by tu komisi svolal, je věc parametrická, nám připadá logické, že pokud ta komise nemá předsedu, že ji může svolat třeba služebně nejstarší člen takové komise. Myslíme si, že je velmi důležité, aby v té turbulentní době, kdy je tady vláda trestně stíhaný premiér, je zpochybňována kvalita vyšetřování v rámci kauzy Čapí hnízdo a sledujeme vlastně takové přestřelky spíše mediálních domů, aby existovala v Poslanecké sněmovně tato komise, měla své vedení a pokud se sněmovna nedokáže dohodnout na kandidátovi a nebyl by zvolen a já věřím, že Mikuláš Ferenčík bude teď kandidátem, který má šanci na úspěch v rámci těch jednání, tak aby tato komise zasedala a zahájila svoji činnost i v případě, že by nebyl zvolen, aby jsme vlastně už další měsíc, který začal tuto důležitou komisi, měli neobsazenu a ani by se nesešla k tomu, aby zasedala. Tak, já děkuji. Nyní je prostor pro vaše dotazy. Česká televize. Česká televize, zeptala bych se na
Nechci, já teda, ačkoliv si svoji agendu hlídám, tak o nějaké pozvánce pro mě jako předsedu Pirátů do Konírny na toto jednání nevím v tuto chvíli. A tato otázka podle mě bude i na stole až po tom, co proběhne jednání prezidenta Zemana s premiérem demisi s Babišem dnes večer, protože na to vyjádření Hradu čeká v podstatě i veřejnost a vnese to do té věci jasno, pokud prezident Zeman bude stále benevolentní a dá ten čas jednání, jak o něm hovořil, do letních prázdnin, tak skutečně tady máme výhledově zase 2 měsíce, kdy ta vláda, která si nebere servítky, provádí personální čistky a navrhuje primárně zákony, které vedou vlastně k posílení té jedné role, té jednobarevné vlády, tak to není dobrý stav, takže my rádi to jednání vyslyšíme. Nicméně já dost často vidím u těch stran takovou až přílišnou iniciativu, protože podobně jako když se ustanovala sněmovna, proto abyste mohli předkládat nějaký návrh menšinové vlády, musíte mít sebrané hlasy pro její toleranci. A já jsem nic o takovémto kroku, nebo že by se někdo vyjadřoval z těch stran, které by to museli podpořit, aby takováhle vláda vůbec mohla vzniknout, tak jsem nezaznamenal. Takže jestli to není takové jako plácnutí do vody aktivity pro aktivitu. My jsme tento zákon velmi diskutovali, byl to jeden ze zákonů, který měl pomoci ztransparentnit výkon státní správy, vlastně odkrýt to jednání nebo ty majetkové poměry politiků na všech úrovních. Díky tomu jsme se například před volbama dověděli, že hradní kancléř má majetek v hodnotě desítek a stovek milionů. Ten zákon je důležitý a ty návrhy, které šly na poslaneckou sněmovnu, i ten konsenzuální návrh v podstatě znetransparentnil většinu tohoto registru. My jsme se těch debat účastnili a protože ta prvotní iniciativa zněla takto, je třeba ten zákon revidovat, protože neuvolnění funkcionáři na malých obcích nebudou chtít kandidovat, protože museli sdělovat své majetkové poměry. My jsme šli s návrhem a ten předložíme dnes jako pozměňovací návrh, který řeší tento argument, s kterým to do sněmovny přišlo. A ten návrh zní, že ty jedničkové obce s určitým limitem hospodaření, protože jsou i velmi malé obce, které mají velké rozpočty, když tam třeba nějaký milionář nebo miliardář sídlí, nebo mají nějaké nerostné bohatství, nebo mají třeba nějaké prameny minerální, tak my máme tento návrh, který skutečně řeší, že jsou to ty malé obce, které nehospodaří s velkým majetkem. To bylo to, s čím ten zákon vlastně se dostal na plénum sněmovny, že toto je problém. Všechno ostatní, co navrhovaly jiné strany, i ten konsenzuální návrh, skutečně znetransparentňuje celý systém a i od ministerstva zaznělo, že ta žádost pouze na e-mail, že si to vyžádáte, ta vlastně částečná transparentnost je čistá formalita, protože vy do toho odůvodnění napíšete, prostě to chci vědět. A zatížilo by to i aparát ministerstva, který tento registr spravuje. Protože prostě, abyste si to našla někde, a my tam máme ty svá přiznání, abyste si tam našla toho člověka, no tak prostě dáte poslat e-mail. Co se nám vyloženě nelíbí, je tam to buzerační tlačítko, které tam bylo. To bylo to tlačítko nahlaš podezřelého politika, to si myslíme, že je přes čáru, protože na toto tlačítko nepotřebujete speciální povolení. A skutečně si ta situace byla, že si někdo v hospodě lustruje své zastupitele a může si je tam naklik na smartfonu nahlašovat, tak to skutečně je buzerační, to není cesta té transparence, ale právo vědět je zásadní právo. Tu věc, na kterou se ptala České televize,
zda tato varianta vlády, kdyby se to otočilo a vládlo by 6 stran, které by tolerovalo hnutí ANO, ale extremisté by byli vynecháni, zda je to pro Piráty vyloučená varianta. Pokud by se této vlády neúčastnili lidé, kteří mají nějakou, řekněme, korupční či problematickou historii v české politice, a těch je v každé straně poměrně velká řada, sedí s námi zde ve sněmovně, na toto jednání bychom přistoupili. Jinak, pane Kopecký, já zase zopakuju tu předchozí odpověď. Pan Bělobrádek na mě má telefonní číslo, má na mě oba dva e-maily a já přece nebudu reagovat na hypotetickou situaci, když jsem žádnou takovouhle výzvu a politici si volají a SMSkují, zatím nedostal, takže já si pana předsedu rád odchytím na plénu a zeptám se, jaká je jeho vize nebo jaké má být to jednání, jak vážně to myslí a jestli v tuto chvíli mají nějakou podporu, protože zopakovat si tu blamáž, že vzniká jakýsi demokratický blok, který de facto nemá žádné hlasy, prostě dělat takovéhle aktivity pro formu nemá smysl a tady to znamená, že by muselo to mít podporu i u hnutí ANO, pokud si jednoduše spočítáme hlasy ve sněmovně. Ale i pozběrách obarech, prostě neměl být nárok na ochranu před kouřením, před masivním kouřením a měl být vystavený tabákový kouřením. Jasně. Jo, takže otázka na zákaz kouření. My máme za to, že stavebně oddělené kuřárny by měly, že by restaurace měly mít možnost řídit stavebně oddělené odvětrávané kuřárny. To je ten základní důvod, proč podporujeme ten poslanecký návrh širokého spektra poslanců. Proč si to myslíme? Myslíme si, že ve chvíli, kdy je kuřárna ve sněmovně, kdy může být kuřárna v obchodním domě, tak je správné, aby si kuřárnu mohla zřídit i restaurace. Co se týče toho druhého bodu v tom návrhu, že podniky, tuším do 80 metrů čtverečních, kde se nepodává jídlo, což bych velmi zdůraznil, tady nehovoříme o restauracích, ale o barech, takže bychom umožnili, aby se provozovatel rozhodl, jestli budou kuřácké nebo nekuřácké. My hledáme nějaký rozumný parametr, který to umožní. V tom návrhu, nebo vnímáme tu slabinu, že z hlediska ochrany zaměstnanců je tam problematická ta role té obsluhy. Alternativa by byla například, že se do zákoníku práce doplní, že to bude zařazený do kategorie riziková povolání, typu jako když je dělník v uhelném dole, tak dostává příplatky za špatný zdraví. Takže podle nás je varianta, že by se to řešilo na této úrovni, případně, že by se to dalo řešit tím, že tam obsluhuje přímo provozovatel, to znamená ve chvíli, kdyby majitel ve svým malým baru sám obsluhoval, tak nevidíme důvod mu to zakazovat. Na klubu, zatímco ohledně kuřáren je 100% shoda, pokud se nepletu, tak tenhle druhý bod my diskutujeme, jak konkrétně má být řešený. Myslíme si, že ten zákon se má otevřít a z toho důvodu já jsem to podepsal a řada kolegů. Jak bude vypadat ta finální verze, v tuhle chvíli není jasný, ale myslíme si, že ten zákon způsobil celou řadu problémů, například v tom, že kuřáci teďka se zhlukují před restauracema a rušejí okolí, rušejí lidi, co bydlejí nad hospodama a že kuřárny, které jsou stavebně oddělené a bez obsluhy, prostě by není důvod zakazovat. Když nejsou další dotazy, děkujeme vám za pozornost a přejeme hezký den. Na shledanou.